ocel je záhadný svět. Lidé vědí víc o povrchu Marsu než o mořských hlubinách. A málo vědí o bytostech, které tam žijí. I ty, které si umíte představit, si představujete mylně. Například všemocný kraken, krvelačné monstrum, jež potápí lodě. Kam na ty nesmysly chodíte? Krakeni jsou majestátní tvorové a ušlechtilí ochránci. A já jsem Ruby Gilmanová, normální teenagerka. Po dlouhé generace pečují krakeni o moře a chrání nás před moci chtivými a nebezpečnými příšerami. Mořskými vílami? Jo, mořskými vílami. Ale lidi mořský víly milují. Šíleně tě miluju. Já tebe, nulo. Ovšemže ano, lidi jsou blbí. Já jsem Chelsea. Mořský víly jsou sebestředný, sobecký a marnivý. Jsem báječná. Jo, a jsou to potvory. Co se to děje? Pardon. Ahoj, jsi OK? Znám tvý tajemství. Jsi krakatýna, nejsi člověk. Já už fakt musím padat. A brzy se to všichni dozvědí. Kusíc. Jsi připravena naplnit svůj osud? Chci jen normálně žít. Jsi mocná tak, jak si nedokážeš představit. Tohle je tvá chvíle, Ruby. Nebudu skrývat! Už ne! Pramama? Ano? Nauč mě používat mý schopnost. Kamufláž? Super fofr? Brnění? Tak ukaž, co dokážeš. Mám laserovej zrák? Ano! Ten kukuč má grády. Jsi jenom trapná puberťačka. Čuk, čuk! Ať je výzva sebevětší, kraken nikdy před ničím nesouzne. Teď to rozjedu ve velkým.